Zdraví všichni hráči a hráčky a já vás vítám samozřejmě u dalšího Robloxu. No a dneska budeme pokračovat v našem business simulátoru, kde rozjíždíme naší firmu. Jsme tady v našem velkém městě, který mimochodem teď jsem si všiml, že lítá. To je nějaký skyblock město, nebo co to tady na mě jako zkoušíte? Proč sakra lítá to město? Já jsem si to fakt nevšiml minule, nicméně. Jsme tady zpátky tam, kde jsme skončili minule, tady naše fréři makají o 106, až se z nich kouří, ten kouř si teda minimálně přemyslete, ale opravdu makali, protože sice jsme tam, kde jsme skončili minule, ale je tady jeden malinkatý rozdíl a to, podívejte se, vpravo nahoru jsem na to číslo. Ano, je to, vidíte správně, je to 107 milionů prostě peněz, dolarů, nevím, co tady vydělávají, ale je to 107 milionů, to je důležitý, protože my pořád vyděláváme malinko, my vyděláváme 7,65 tisíc za 2 vteřiny, což se zdá hodně, ale v téhle minihře je to málo. Pokud jste neviděli minulý díl, víte, že je to pořád málo. Tady vidíte, že servy máme úplně přeplněný, takže už nezvládnu nic navíc. No a samozřejmě, jak jsem získal peníze, nic jsem si nekoupil, nic jsem si nenačítoval, ale jednoduše prostě stál jsem tady na místě, měl jsem to zapnutý na druhém monitoru, vždycky jsem se po chvilce hnul, aby mě to nevyhodilo za AFK a prostě jsem farmil peníze, takže tady chudáci fakt jako makali poctivě, takže všechna čest jim. No a viděli jsme 107 milionů, ale neptejte se mě, jak sakra dlouho to trvalo, hodně dlouho, asi týden, co jsem nevydal žádný video, jsem prostě tady jenom stál a vydělával prachy, ale takže dneska už se konečně začnu dít věci, protože co uděláme jako první, když máme začínající firmu tady s pár zaměstnancema a oni vydělali spousta peněz. Já vám to hned ukážu a to, že vyhodíme všechny tyhle flákače, nebo oni to nejsou flákači, oni odvedli dobrou jakoby práci. Já jakoby bych jim rozhodně nechtěl jako ubrat jejich zásluhy, ale my když se podíváme sem do toho shopu, tak zjistíme, že tyhle ty fréři, který stojí 200 dolarů, což je teda podezřelé levný, tak jsou to amatérský pracovníci a makají jenom na 75%. Já chci prostě 105%, anebo ještě lépe, když se podíváme sem, chci 110%, protože tyhle přesně makají 110% a jsou to vývojáři, takže konečně už nějaký taky ty nerdíci v nějakém nasatričku a prostě vousy, jo, neupravený, jako jsem já. A ty už budou makat pořádně, pak tady samozřejmě máme engineery, máme tady prostě spousta těch, ale na ty určitě ještě nemáme, asi ani nemá cenu nakupovat tyhle ty engineery, že ty stojí milion a my zase máme 107 milionů, ale chce je to využít jako solidně, takže tady na to zatím nepotřebujeme, my se můžeme podívat, nebo zapamatujte si to číslo, teď už to samozřejmě ubývá, ale předtím tam bylo nějakých 7,56 nebo něco takového, takže ještě dopropustíme ten zbytek, ono samozřejmě, já tady mám ty lepší stoly, tady ty stoly bych potom nakonec mohl asi zrušit, ale zatím nám tam jakoby ničemu nepřekážej a můžeme si dovolit nakoupit ranec těch zaměstnanců lepších, takže klidně je tam necháme a schválně uvidíme, vokolik se nám zvýší ty příjmy, když teda najmeme pořádný pracovníky a pořádně s nima, jako poboženeme, aby se neflákali, aby makali, no a přidáme tomu teda pár nových lidí. Je úplná krása, jak teď fakt nemusíme řešit prachy, jak konečně snad poprvé tady pořádně můžu využít tuhle tu šipku a dáme si jich kolik zatím, 20? 20 za milion, no ty krásy, my bychom si jich mohli koupit hodně. My bychom si jich mohli koupit hodně, ale zatím nám si myslím, že těch 20, i když možná ne, koupíme si jich radši pro jistotu 30, tak za 1,65 milionu to je úplně nádhera a počkej, kde pak je máme, jasně, tady. No a dáme je tady do práce, no a pojďte makat ho šanci, protože teď děláme krásných 0 dolarů, už 104 dolarů, takže, ale já bych je chtěl naházet všude sem a samozřejmě dneska nás to čeká strašně moc, já mám konečně rád, že to konečně začne rozjíždět. Minule to bylo takový, nechci říct utahaný, ale prostě nedělo se toho tolik, to jsme rozjížděli firmu a samozřejmě na začátku, pokud prostě, já nevím, neznete fidget spinner, který se fakt jako chytí a prodává se, tak prostě vás čekají pomalý začátky, to je prostě stejně jako na YouTube, pokud nechytnete nějaký virál, tak prostě vždycky ty začátky jsou pomalejší, ale máme tady už spousta těch developerů a vyděláváme, oh shit, dvojnásobek skoro, což teda nesedí těma, i když no vydělávali jsme opravdu nějakých 7 a ty dvojnásobek 75% na 110, no ale jako asi
matematiku, kdybyste se někdo chtěl ponořit, můžete se to spočítat, ale mě jediný, co zajímá, já jsem správný šéf a správný majitel firmy, kolik prostě vydělávám. Nezajímá mě jak, ale prostě vyděláváme a je to v pohodě. Nicméně, my rozhodně teda musíme pokračovat, protože tady to je zatím dost slabý. Takže jako první my musíme vyřešit servery, protože když se podíváme tady ten výkon, je to 456 ze 460, jakmile bych si pořídil i ten nejhorší počítač, tak mi celá ta moje síť těch počítačů skolabuje. To znamená, že my se podíváme na servery a my bychom možná už mohli nakupovat nějaký solidní, ty kráso, no, my bychom mohli koupit i ten novej, je samozřejmě blbý, že já prostě nevím, jako oni mají tu kapacitu, ale začneme zlehka, my jsme minule nakupovali, tuším, tady ten Evil server, říkám to správně, jo, máme je tam, takže tady ty už asi nemusí, jako mě zaujal tady ten Gigantic server a jasně píšu, že je prostě 10 z 10 a stojí teda... Počkej, pozor, já jsem si říkal, že ta cena nějak neodpovídá, já jich nechci 30, jako 30 asi serveru by bylo fajn, ale já chci vědět, když koupím takhle jeden, jdeme zatím jako spíš experimentovat, samozřejmě, nebo by koupit ten nejlepší a dát ho tam, ale samozřejmě to bychom se připravili velkou část té hry, takže na serveru já si myslím, že bychom mohli ušetřit, protože si myslím, že za stolik bychom jich jako nemuseli potřebovat. Otázkou zůstává, ty vole, ale jako, no... Je docela solidní a tady ten zelený ohýnek, ten se mi jako líbí, takže počkejte, pojďme ho plásnout někam sem a ten je teda fakt pěkný. Ten je fakt pěkný a počkej, jak jsme na tom? Tyjo, žádná sláva, tyjo, tak to vůbec, že to jsem čekal, že na tom budem teda líp, na to, že stál tyjo takový prachy. Tak to jsem si představoval jak, jo, ale tenhle stojí jenom 600 pade, tady ten milion, 2 miliony. No, uvidíme, pojďme zkusit tady za ten milion, uvidíme, po kolik se nám to zvedne, protože je pravda, že jako tohle přibylo nám tyho necelých 150, to je fakt slabý, ty kráso, to je hodně slabý, takže počkejte, máme 610 a ty chci vidět, kolik nám přidá teda ten náš server, který už nestál úplně jako malý peníze, takže počkej, place, no a již, ale tyjo, ty jsou obrovský, tak počkejte, jak jsem říkal, že my máme dost místa, tak to za stolik místa nemáme, takže moment, tak ho sem pleskneme. No a jak jsme na tom 880, jo, my samozřejmě nás prostě nespasí jediný server, to znamená, že my jich budeme prostě muset nakoupit jako víc a asi je na tom vyřešit, který z nich bude jako nejvýhodnější, ale zatím, takže počkejte, tenhle nám přidal nějakých, kolik, 300, 300 něco, takže ale ty, tenhle je taky masakrozný. Tenhle je masakrozní a pak si bude v sranda, až jako začneme vydělávat fakt hodně a počkat, ale wow, no tak konečně nám to přibylo, ten přibyl 600, tak ten je zatím docela dobrý a těším se, až budeme moct postavit nějakou serverovnu nebo něco, protože tady tohle vypadá fakt hrozně a nechtěl bych svý data mít uložen takhle venku na křižovatce prostě v serverech, no pak přeže nějaký auto, narazí mi tam a co mi potom, takže budeme se soustředit, no a teď lidi, konečně začne to zajímavý, protože my samozřejmě budeme rozšířit pole naší působnosti. Protože my jsme tam nakoupili jedny tady ty smart a ty stojí teda taky dost. A kolik máme počítačů v řadě? My jich tady máme 2, 4, 6. Takže my jich nakoupíme takhle 5. Tyjo, a to stojí už milion. My, jako já vím, že se zdá, že těch peněz máme hodně. Ale když se podíváte zase tady na ty další jako stroje, tady prostě počítač za 2 miliony těch za stolik nenakoupíme. Nebože ty lepší, tady prostě no, tady ty kráso, tady počítač za jako 180 milionů, jako asi budou dobrý, ale my na ně ještě nemáme ani zdaleka, takže jak jsme na tom pořád bídně, 14 tisíc za, to je strašně málo, věte si, že nenašetříme vůbec nic, takže počkejte, tady itemy, tady si dáme teda ty smartwatche, tož teda budou hádám nějaký prostě, nevím co, asi teda vyrábí smartwatche, servisujou smartwatche, programujou smartwatche, těžko říct, ale jdeme na to a je paradoxní, že já nevím, jestli sledujete Steam, nebo sledujete, co teď trenduje za hry a hrozně se mi líbí, že teď na Steamu vím, že mezi nejprodávanějšíma, možná úplně nejprodávanější je právě hra, která, teď se nepamatuju, jak se přesně jmenuje, jestli je to nějak Software Incorporated, nebo něco takovýho, vím, že Sterak točí skvělou sérii, kterou vám doporučuju a Sterak dali, pokud to neznáte, najděte si ho, skvělý kluk, no a ta hra mi jakoby připomíná dost tuhle hru, je to samozřejmě asi tak miliardakrát složitější, když říkám miliardakrát, tak to myslím doslova
miliardakrát. Ale hrozně mi to připomíná tuhle tu minihru, kde vlastně budujete nějakou svoji firmu, řešíte zaměstnance, řešíte prostě stroje a tak podobně. A to je dost podobně, akorát to bude složitější. Tak tohle je naše Roblox verze. No a už se nám to zvyšuje, to je krása. 28 tisíc, to si myslím, že už jako... Je to na dobrý cestě, je to na dobrý cestě, ale teď pozor, teď už to začíná být. Máme tady ještě developerský počítač, tak když už máme vývojáře, tak vývojářský počítač by byl podle mě jasná volba, ale těch rozhodně nenakoupíme 10, nebo 20, ale jenom takhle 6, teď máme další řadu těch počítačů. A rovnou, když už jsme v tom, developers PC, tak rovnou tady za 2 miliony, jeden, můžeme nakoupit profesionální PC. A můžeme sledovat ty inkamy, tyjo, ono se nám to fakt vyplatí, protože tady smartwatche vydělávají za 10 sekund 3Kčka, jakoby 3000, tady ten 6, no a tady už 16, takže, a tady 29, tady se ty ceny fakt jako zvyšujete, no i když koukejte, no, on zase tu ten je jako, tak tenhle se moc nevyplatí, ne, pokud už tam strávím, to si, že za cenu tohodle máme skoro 5 těchhle a ty vydělávají 6, to znamená 5x6 30 a tenhle vydělává jenom 16, takže nakoupení těchhle se podle mě platí dvakrát víc než tamtěch, ale no, takže moment, možná nakonec nebudeme nakupovat nic, protože to bychom si fakt měli rozmyslet. Máme tady teda tyhle ty developers PC a ty podle mě budou dobrý. Vypadá to, že i krásně nezabírají o nic víc místa, no a já si myslím, že my jsme na tom docela dobře. My jsme na tom, ne moment, tak to počka, to ne, tak to ne, tady to jako autisticky, to já jako autista nepřežiju, takže musíme se na to soustředit, že počkejte, place, tak pojďme to, tady jeden, tady druhej, no a jsme na tom dobře, ale jo, počkejte, ještě bychom tam mohli dát teda workery, protože těch my máme zatím dost, to se mi líbí, pojďte pěkně makat, hoši, nástup do práce, tohle ten počítač už by vám měl opravdu vyhovovat, vypadá to opravdu dobře, a jak jsme na tom, 59 tisíc a koukejte, servery jsou pořád v pohodě, vůbec si nemusím řešit. No a teď pozor, protože opět zase tady prostě developers PC za 10 sekund 6 tisíc, ale stojí jenom 500 tisíc, ten stojí 2,5 milionu a prostě vydělá jenom jako paradoxní jenom 16, tak říkám, těhle si můžem koupit za tuhle cenu 5 a prostě vydělá nám mnohem víc, takže jak je tohle, 29, to už se za tu cenu, no, to se za tu cenu taky nevyplatí. Teď mi za 5 těchhle vyděláme 30 tisíc, pokud počítám správně a nejsem úplně jako Lojza. A no já si myslím, že se vyplatí tyhle. A můžeme jich takhle pomalu nakoupit víc. Ono samozřejmě, tam ještě hrajou počty těch zaměstnanců, že jo. Ty procenta, ale ty jsou u všech stejný, takže, nebo respektive zatím máme všude stejný, takže to zase nemusíme tolik řešit. Ale pojďme tady dát ještě pár těch teda developers. Ježiši, co jsem mu to udělal? Ono, jako hádám, že jak tak na to koukám, tak by to možná fungovalo, že jsme to úspěšně jako zabugovali tak. Jo, ale teď už tady nedáme tu ten, ale to samozřejmě nechci takhle, chci, aby chudák developer měl počítač v hlavě, nebo já nevím, byl zapuštěný do něj, to nechceme. Ale ježišmarja, tak pojď. Ale ne, teď jsem to postavil dobře, tak a stavíme. Stavíme pořádně, ať to tady máme, takže šup. Ještě já jsem si zapomněl zesílit hudbu. Tahle hudba v téhle hře je opravdu důležitá, protože musím říct, že navzdory ostatním Roblox mini hráme hergot, tyhle. Tohle to postavování těch, ono to, já jste si toho všimli, si možná to říkáte, že to tam pokládám jak největší autista, ale koukejte, že já mířím tou šipku a on strává úplně blbě. Já musím mířit jako tím, jak to má ten hitbox 2x2, tak já musím mířit šipkou pod to. A je to naprosto, ty vole zase, to je tak nepřesný, to je prostě, je to Roblox. Možná bychom se mohli vrhnout, nebo zkusit si tu minihru, o kterých jsem mluvil předtím. To software incorporated, jestli to říkám správně. Pokud ne, tak mě klidně opravte, ale myslím si, že to tak je. A to by bylo podobný, ale myslím si o dost lepší. Takže, myslím si, že nám bude chybět jeden worker, pokud jsem počítal správně, tak zase můžeme tady nakoupit dostatek, ať je máme do zásoby. No a pojďte do práce, hoši, tady žádný flákáníčko a pojďte makat, protože opravdu teď by to chtělo dost makat. A koukám, že už vyděláváme docela solidně, v čem mrkejte, jako utratili už jsme dost a najednou už máme zase 98 milionů, takže to znamená, že jsme na tom opravdu dobře. No a když už jsme teda u toho, tak pojďme zkusit nakoupit i nějaký ty další počítače, protože 16, 29, 36, no pořád to není ideální, ale
Koupíme i prostě tady těch pár těchhle, můžeme si to dovolit, 28 milionů, to je teda opravdu velká investice. Ale jak říkáme, zkusíme to prostě, ať to máme, ať můžeme postupovat dál a myslím si, že jakoby tím nic neskazíme. Samozřejmě, jak říkám, počtově to asi nebude úplně nejvýhodnější, když ty počty v téhle hře mi přijdou takový. Moment, Ježíš Maria, tak to ne. My jsme na tom ale bídně, protože tak tu ty počítače nebyly úplně dobrý, ne? Nebo jo? Či oni mi nebo my jsme si toho vypotřebovali, jestli i dost takhle, ale dobře, potřebujeme další server a to já teda teď už řešit nechci. Takže přemýšlím, jestli nekoupit vyloženě, který my máme ten žlutý, že jo? Taky si nekoupit 4 miliony, počkejte, ne, nakoupíme zatím jenom jeden. A za 4 miliony my fakt koupíme potom i tu ten, to já vám slibuju, že dneska ho podle mě koupíme, ale chci vidět, jak moc účinný bude tenhle. Ten stojí 4 miliony, to je, ale ten už je docela malinký takový, jako pak to budeme lidi přestat, tohle se mi fakt jako nelíbí. Tyto my to tady máme úplně opravdu jak paka, ale... To je solidní, takřka se nám to zdvojnásobilo, nějakých 80% a koukit, to už vyděláváme dost, 117 tisíc, to je opravdu krásný, to je opravdu hodně krásný, takže rovnou se vrhneme na pokládání dalších těch počítačů, protože já to chci dneska co nejvíc jako zvýšit výdělek, aby už jsme potom do dalšího dílu mohli našetřit taky víc peněz. Samozřejmě, tu bude dost rychlejší. Vemte si, že teď už vyděláváme, když se podíváte vpravo nahoru mezi tím, co já stavím, tak koukejte za jakou chvilku, jak ono to skáče opravdu teď dost. Že to skáče opravdu, že vydělávám vlastně 100 tisíc fakt za chvilinku. Takže myslím si, že nějakých pár milionů bychom, nebo možná pár stovek milionů bychom mohli našetřit, co nevidět. Takže já do toho jednak nebudu muset investovat tolik času a jednak bychom do příště mohli našetřit opravdu víc. Takže to by bylo skvělý, ale zatím pojďme tady naházet pár programátorů nebo developerů, čili vývojářů teda do akce. A počítače, no, servy to zatím zvládají, což je super. A jak jsme na tom s příjmama, krása, roste nám to takřka 300 tisíc, servy jsou na tom pořád dobře. A líbí se mi, jak tady, to je takový, mi to přijde jak muzeum, jako vývoje počítačové technologie, jak tady prostě CRT monitory, tady už jako notebooky, tady tablety, to se zmenšovalo a najednou se začalo zvětšovat, tady malý monitory, větší monitory, obrovský monitory a to zdaleka nekončíme, když se podíváme tady, jo, tak mrkejte na to tady někde, počkejte, kde my to máme, tady, no, tak tady ten, jako ten je, ten už je hodně z budoucnosti, no, tak my končíme někde možná tady, i když možná tady už, ale počkejte, pojďme přemýšlet dál, protože máme tady počítač za, jo, ty už jsou strašně drahý, ale ještě jakože tyhle si relativně můžeme dovolit, můžeme nakoupit i tyhle 38 milionů, to už je jako velká investice, ale proč sakra nemůžeme si to dovolit, aspoň vyzkoušíme všechny, ono samozřejmě potom, až to budeme celý přestavovat a opravdu vrhneme se na jako detailnější nějakou strukturu té naší budovy, tak asi budeme hledat opravdu ten nejvýhodnější stroj a nebo takhle ty nejlepší, na který budeme mít, že jo, že tady jakoby zatím tuty jsou docela jako ještě snesitelný, že ty bychom nám mohli nakoupit ještě víc, ale přemýšlím, jestli nezainvestovat taky do těchhle engineerů. Ty vydělávají 100 šestých stojí 10 milionů, to my si pořád můžeme dovolit, takže proč sakra neinvestovat? Že stejně, tu ty už nemáme, takže počkejte, dáme dokupy teda tady ty engineery. Ty teda vypadají, hlavně, že makají v obleku, ale hlavně, že mají tu helmu, to mě jako baví. A mrkejte na to, tyjo, ale 406, půl milionu za chvilku jsme. Půl milionu a to mi ještě dneska zmákneme, ale když jsme u toho, tak jediný, co my musíme teď udělat je, nebo ne jediný, ale důležitý a to je koupit servery. A možná bychom přemýšleli, jestli koupit... My jsme možná ještě jednou mohli koupit tenhle ten server, protože myslím si, že nám přidal dostatečné množství a ten za těch 18, my jsme se ho mohli dovolit, ale možná lepší nebo jakoby ekonomičtější by pro nás teď bylo, možná nemůžu dát takhle, možná ekonomičtější by pro nás teď bylo si radši to investovat do těch právě počítačů a toho. Vidíte, krásně se nám to navýšilo, to je úplně skvělý. No a otázkou je, co teď, protože mašinery. Jaký stroje mi můžeme koupit, no? Tyhle už jsou na nás zase drahý. Těch si koupíme jako... Vlastně na 10 těch teď ani nebo na 10. Na 6 těch si koupíme 6 a budeme takřka na nule. Což nevím, jestli úplně chceme. A nebo jestli se zpátky nevrátit k nějakým nižším. Jako netřeba tyhle ty koupit Professional PC... Možná by se vyplatilo víc. Protože těch bychom zase mohli nakoupit...
takhle 12 a pořád jsme na tom dobře, takže to si myslím, že přesně udělám a mezi tím, co jsem vám to oznamoval, už jsem to udělal, takže nemůžete nic namítat, ale počkejte, tak rychle sem naházím a už to začíná vypadat dobře, už tady začíná být fakt jako zástup počítačů a to mě se líbí. Samozřejmě nevím, jestli dneska to stihneme, spíš možná až příště se začneme do nějakého designování toho místa, protože zatím to tady máme fakt děsně, tady možná jednu tu řadu těch počítačů bych chtělo odstranit a postavit místnosti, rozvrhnout si, kde bude server a kde budou makat, rozdělit si to nějak podle těch jejich jako schopností a to, kde kdo pamaká a to by možná bylo nejlepší. No a inženýry asi necháme. Za 21 milionů, no už budeme skoro na nule. Moc nám toho nezbyde, ale myslím si, že tohle nás v tuhle chvíli trápí ze všeho nejmín, protože jsou dobrý, to se mi líbí a jakoby když už si zvyknete na něco lepšího, tak těžko se vrací jako na něco horšího, takže inženýry jsem takhle já jsem jich koupil jednoho víc, tak jsem blbý. Jo, ne, moment, ne, já jsem ho tam zapomněl dát, no a jak jsme na tom? Jak jsme na tom, pokud vidím správně, 662 tisíc servery zvládají, no a teď jsme na tom opravdu krásně, za chvilku opravdu to bude milion za dvě vteřiny, to už si myslím, že poletí opravdu slušně a mrkejte na to, že my už opravdu jako vyděláváme solidně, no a teď už se moc dál neposuneme, teď jako mašinéry za 6 milionů, tady ten GPU manufacturing, což je teda, že tam asi jako skládají nějaký grafický karty, nebo možná nějakým způsobem nastavujou, už na ně nemáme ani na nákupení 6, míň jich asi nemá jako smysl nakupovat, mohli bychom nakoupit tyhle, což bychom možná mohli udělat rovnou, protože přece jenom ty peníze ještě máme a samozřejmě teď mi jako šetřit peníze je úplně k ničemu, že samozřejmě, jak jsem o tom mluvil, spousta těch firm trpí tím nešvarem, že jako schromažďují peníze a neinvestují je, což je podle mě v reálném biznisu prostě fakt důležitý, stejně jako na YouTube, kdybych prostě měl pořád kameru nebo mikrofon, s kterým jsem začínal, tak bych se asi moc neposunul, takže opravdu, pokud budete rozjíždět biznis, nezapomeňte na to investovat a já už jsem slepý, já už jsem se, že jsem to nenakoupil. Takže teď sem takhle flákneme zpátky a já jsem nakoupil ty opravdu. Jo pozor, já totiž celou dobu žiju v představě, že nakupuju ty lepší a já celou dobu nenakupuju ty nejlepší, protože tady ten GPU manufacturing, já jsem koupil jenom jednu a od té doby nakupuju tady ty professional PC, což zas tak nevadí, protože tam opravdu stojí jako 6 milionů jeden a na to opravdu... Já jako ne, že bych neměl, ale potřebuji si to rozvrhnout tak, aby mi to vycházelo hezky. Tady mi to zatím hezky moc jako nevychází, protože, nebo takhle, teď mi to dobře vychází, že dobře nakupuju, ale kdybych to nakoupil tak by mi to asi úplně nevyšlo. No a vzhledem k tomu, že my jsme si koupili, tyjo, ale my už vyděláme fakt rychle, já vždycky jenom se mrknu, kolik máme peněz. A nech máme o dost víc, takže to je, začíná to být skvělý a začínáme fakt už vydělávat zajímavý peníze, takže já se vím, že nám to servery vydržely, ale vypadá to, že jo. No a když už jsme u toho, tak vím, že vlastně sám, jo, mimochodem, já jsem zapomněl tady, hele, 10 milionů daily gift, jo, no tak to se hodí, pak tady máme safíry, nechceme truhly, jak se nekupou vůbec truhly, tady safíru mám, jo, aha, takže za 25 safíru, já jsem safír, ještě asi budu šetřit teda, jo, ale tady perky, vidíte, že nic nemám nakoupenýho a možná zatím ani to kupa nemusíme, tady si myslím, že u těchto jako grandicích her to nemá moc význam, ale co význam určitě má, To je tenhle ten server, vyděláváme už fakt dost, takže my si můžeme dovolit koupit, klidně začínám stačí jeden za 18 milionů, a je to teda, je, docela mě překvapuje, že tady ty servery jsou jako tak malý, že respektive tady nejlepší počítač prostě stojí 6, nějakých kvanty milionů, prostě opravdu šílenou jako číslici a nejlepší server je tady za prostě 18 milionů a nic víc a i Worksy tady prostě stojí biliony, jo, takže tady ten, co on to nějaký ten CEO, že jo, no jasně, 250 bilionů a server jenom 18 milionů. Otázkou zůstává, je fakt tak dobrý, oni možná samozřejmě se soustředí na to, aby jako lidi stavili spíš jako ty serverovny, já si myslím, že zas tak jako výjimečnej nebude. Ale můžem si ho dát, já nevím, takhle jsem, to mý jako složení tady je fakt šílený, ale no, na to, že je nejlepší, zas tak skvělej není, jako přibylo mi, já nevím, asi 1400, což je skvělý, ale jako takhle, rozhodně budeme potřebovat víc, což není zas takový problém, oni samozřejmě asi chtějí, aby jsme se to potom rozvrhnuli, protože tady, když se podíváme k sousedovi, tak ten to nemá, ale tukujte, tady frajer vedle, ty krásu, ten to má, ale solidní, k tomu se možná můžeme zaběhnout podívat, ten to má,
už jako hodně solidní a takhle nějak, nějakým způsobem bych se chtěl jako vrhnout příště, protože tyjo, koukáte, to má i jako designově, nebo tomu to tak blbě vyšlo, nebo to má schválně, ale mrkejte na to. Tady, wow, tak ten to má už jako pěkně, ten už to má pěkně, který má to občerstvení, dekorace, tady i květináče, světla a tyjo, má to teda hodně, hodně nahuštěný, ale vypadá to dobře a hlavně, co je důležitější, má tady, jo, hele, ty kráso, tady má server rovnou, tady toho už má opravdu dost, no a koukám, že tady mu trošku hapluje schodiště, ale jo, jasně, tady už taky maká, možná bych se mohl pořídit trošku světla, ale ty krása, ten už to rozjíždí hodně a jak ty se jmenuješ? Mrmut a Mrmut je na tom 968 bilionů, nebo že jo, to, oni to budou možná miliardy, protože samozřejmě v Americe mají místo miliardy bilion, pokud se nepletu, že jo, takže miliardy tady frér vydělává a to je solidní, tak minimálně taková jako motivace nakonec, no a my se ještě vrátíme zpátky a ty, co to tady má, ale jo, klimatizaci, my bychom možná potom mohli taky něco takového, protože jako zatím jsme venku, zatím ta klimatizace nebude moc jako k ničemu, ale časem by možná mohla být. Tak ale mrkejte na to, tyhle, to není možný, já jsem jenom v offscreenu tady vypínal, zapínal kameru a normálně během té chvilky už zase máme 100 milionů, takže když bychom počkali chvilku, tak jsme zase tam na stejný částce, na který jsme začínali a to natáčím půl hodinky, takže ty krásy teď už vyděláme fakt raketu, když to tady necháme jako přes noc běžet, což teda nejde, protože to po, a fakt jako vždycky vypíná, tak je to blbý, ale tyjo, tak to mě napadá, nenakoupíme tady opravdu už nějaký jako lepší počítače, třeba tady za 72 milionů. Ty, ale tu ty nevydělávají na to, že stojí dvojnásobek než tenhle. Tak vydělává o malilinka to víc, ale prostě nevím, co by se vyplatilo nejvíc, ale můžeme, když jsme u toho, tak za prostě 70 milionů můžeme nakoupit tyhle. Na tyhle, že jo, nemáme ani náhodou. Když chvilku bychom počkali, jak bychom měli, ale koupíme teda i tady ten, ať máme tu naši sbírku hotovou. My samozřejmě příště je dost možný, že to všechno prodáme a začneme přestavovat tak, aby to mělo smysl, protože tady prostě ve finále dost zbytečně využíváme místo pro počítače, který by mohly být lepší, nejenom tyhle, ty jsou teda v pohodě, ale spíš mluvím o těch vepředu, že jo, což jsou ty úplně šunky, který možná kdybychom prodali, tak to na příjmech ani moc nepoznáme, protože jsou tak prostě malinký a zanedbatelný, že by to bylo v pohodě, ale prostě nám zabírají strašné místa, jak tamhle vidíte, takže koukneme se tady ještě teda na workery a 8 milionů, tak nenakoupíme tady ke konci, tyjo, ty makaj ale dost, ten maká na 200%, je to nějaký grafický designer, podle toho tak vypadá. A za 40 milionů, no na ty ještě nemáme, ale tady 6 jsme jich mohli najmout takhle do konce a tyjo, dneska se výrazně posouváme, no a jdem na ně, dáme je tu takhle makat, tak pojďte, makejte pořádně, jen makejte, tak, mrkejte na ně, jak úplně, jak se mračí a sluchátka mají jako takovýhle, jo, tak to je... To je solidní, jako grafický designer se nezapře. No a jak jsme na tom s příjmama a tak to jsem ani nečekal, ale jsme lidi, jo, tak ty počty s těma procentama jsou fakt divný, protože teď lidi, jsme během těchto těch 6 počítačů mi předalo nějaký kolik, 200 tisíc, to znamená, že jsme přes milion za 2 vteřiny a mrkejte vpravo nahoru, jak to poběží, tady opravdu to skáče po milionu a to je úplně skvělý, koukejte jak zanedbatelný oproti tomu jsou ty ostatní počítače, který prostě vydělávají fakt malinko, jo, ale že třeba tady ty já pak už musím prodat a úplně se zastřeje něco jiného, ale teď už to farmy v ní nabere úplně nový smysl, no a dneska jsme se posunuli, samozřejmě máme tady spousta workerů, zatím to tu nevypadá fakt nic moc, ale příště konečně se vrhneme na tuhle záložku a tady budeme nakupovat zdi, okna, dveře, kávovary, dekorace a rozvrhneme, kde bude serverovna, kde budou kanceláře a tak podobně. Takže na to se budeme soustředit, no a teda samozřejmě, záleží jenom na vás, pokud chcete pokračování, tak rozhodně lajkujte a sdílejte tohle video, že jsem řečím víc lajku, něčí pravděpodobně, že budeme pokračovat, ale já se na to těším, mě to fakt baví, já tady teď budu zase farmit peníze, aby jsme jich měli co nejvíc a mohli se pořádně příště rozšoupnout a postavit si pořád nějaký sídlo naší obrovský, zatím teda takový jako pofidérní firmy, tady prostě ty počítače venku, jen to si, že jedete prostě poslednice, nevím, ty jaký frajery, prostě desítky frajerů, hele, my jsme tady zapomněli, to snad ne. Tady je prázdný počítač a to jako správný autista nemůžu dopustit, abych dokončil díl a teď já už vidím, jak polovina z vás stala komentář. Hauze, zapomněl jsem tam jednoho frajera, ten tam nemáká. Ale nebojte, já ho tady jenom do práce, no a
teď už vyděláváme úplně stejně jako předtím. Takže moc nám nepomohl, kámo, ale nevadí, necháme ho tam. Příště už bychom možná mohli vyměnit i tady ty prostě developery, které nám nebudou stačit na tady ty pořád makáče, který makají na 250% nebo kolik to bylo. Takže já vám za chvíli děkuju. Dneska je to strašně bavilo, jsem rád, že se posouváme dál a tyjo, vydělávat milion za dvě vteřiny. To bych chtěli v reálu, až se to tak stane, tak tyjo, to budou pořádný videa s pořádnou investicí, nebojte se. Pro tentokrát se ale mějte krásně, vidíme se příště a děkuju moc za podporu. Ciao, ciao!